Závěr školního roku patřil v areálu PVA v Pražských Letňanech celostátnímu finále robotické soutěže VEX IQ Challenge. Úkolem dětských týmů bylo navrhnout, postavit a naprogramovat robota. To vše tak, aby sbíral, přesouval a umísťoval prstence do různých prostorů hracího pole. Je to soutěž vlastně robotická pro týmy ze základních škol. Máme aktuálně vlastně 29 týmů z 20 škol, z toho vlastně 24 je starších žáků a 5 týmů máme mladších žáků, což vlastně odpovídá prvnímu stupni základních škol. Cílem té soutěže je, aby ti žáci a studenti, kteří se s těmi roboty celý rok hráli a zapojovali je do výuky, aby si poměřili svoje zkušenosti se studenty a žáky další školy. Žáci soutěžili s vlastnoručně sestavenými roboty, které dali dohromady ze stavebnice VEX IQ Superkit. A bylo se opravdu na co dívat. Je to robot, který nebyl postaven podle návodu. No. Má tady mozek, tady je rameno. A tady je roba. Ano. Pohání nám ho 6 motorků. A tady máme 2 senzory. Umí zvedat kroužky, umí je vkládat, umí hrnout kroužky a umí zkazovat ten zásobník. Soutěžilo se ve skupinové výzvě. Tam soutěží 2 týmy, který dohromady se snaží skórovat co nejvíc bodů pomocí ovladačů. Poté druhá kategorie je, že se tým sám snaží pomocí ovladače skórovat. A třetí je pomocí programu, který si předem připraví a naprogramují toho robota, aby jel autonomně. Celkovým vítězem se stal tým DAVS ze základní školy Lidická v Hrádku nad Nisou. V dílčích kategoriích dále zabodovali SVČ Sušice, základní a mateřská škola Prosetín, základní škola Greenwaldova z Českých Budějovic, základní škola Náměstí míru v Novém Boru či základní škola Karla Hynka Máchy z DOX. To je úplně, nečekal jsem to, ale překvapení strašně moc. Mám z toho velkou radost. Je to dobrý. Je to hodně dobrý pocit, protože jako my jsme si všichni navzájem pomáhali a myslím si, že jako hodně dobrou práci tady odvedli. Prostě všichni jsme tu odvedli hodně dobrou práci a pak to vyšlo takhle. Jednalo se již o druhý český ročník této robotické soutěže. Letošní vítězové z Prahy se na podzim zúčastní celoevropského finále v Estonsku. Od organizátorů českého finále firmy AV Media dostali na cestu příspěvek 20 000 korun.